Zdravím vás u nového videa a dnes jsem si na rozhovor pozval středního záložníka týmu Slavie B, Lukáše Hroníka. Ahoj, vítej, Lukáši. Zdravím všechny. A doplníš to nějak, nebo mám začít? Asi začnu. Doplním. Tak hele, začneme úplně takovou základní otázkou. Kdo tě přivedl k fotbalu a kde jsi s fotbalem začínal? K fotbalu mě přived, dá se říct, táta. Protože tady, kde bydlím, tak vlastně byl zrovna dětský den. A vždycky se tady hrál fotbal a pořádal to jakoby fotbalový klub Tempo Praha. FC Tempo Praha. A chodili se tam jako koukat nějaký trenéři, že jo? Trenéři a takhle. Já jsem tam nějak hrál. No a potom dětským za náma přišel takový trenér a řekl jako, že jestli nechci jít na nábor, na tempo. Tak táta řekl, že jo. Tak jsme tam přišli a vlastně od té doby hraju fotbal. No. A v kolika letech to bylo? Tak zhruba? V pěti letech. Pět let mi bylo. Jo, takže jsi začal vlastně v pěti v tempu. A když by si řekl, jak vlastně probíhala ta cesta do té Slavie? Já jsem vlastně už od tempa vždycky hrál za starší ročníky. A jak v tempu, tak pak jsem přešel asi v roce 2011 jsem přešel do ABC Braník. A tam jsem vlastně působil půl roku. No a tam si mě právě vyhlídal jako Slávě a od roku vlastně 2012, od zimy, od ledna jsem vlastně hráč Slávě a už 9 let hraju za Slávy. Tak jo, hele, a když bych se tě zeptal, jak vypadá takhle tvůj běžný den, a když bychom to pak porovnali s tou koronou, jaký jako, víš, jaký byl třeba změny, tak jako, když kromě toho, že se nehrál. No, kromě toho, že se nehrál. Byla korona a tak jsem šel, že jo, ráno byla škola. Po škole jsem většinou jezdil jako hromadnou dopravou na Xaverov, na Černý most, trénovat. Hmm. To jsme vlastně měli většinou hodinu a půl trénink, od půl čtvrtý do pěti. A vlastně pak jenom jsem jel domů a to vlastně byl jakoby takový normální den v týdnu. Takhle vlastně to bylo už od té doby, co jsem vlastně na střední. Na základní to bylo jiný, to bylo, že jsem chodil na slavistickou a takže tam bylo těch tréninků víc, tam byly i ráno tréninky, gymnastika tam do toho byla zapojena, atletika, takže tam ty tréninky byly jakoby jinak. No ale pak, jak jsme už byli větší a už jsme byli všichni jako na středních, tak se to muselo, že jo, přece jenom změnit, protože už nebyl takový jako čas furt jenom trénovat, že jo. No a kdybys to porovnal pak s tou koronou teda? No, tak s koronou, tak v té první vlně jsme vůbec netrénovali, protože to nemohl ani, že jo, nikdo, ani profesionálové, nikdo. Pak se to nějak otevřelo, jak jsme začali trénovat a vlastně trénovali jsme dvakrát denně, ráno a odpoledne. A to vlastně se vlastně drželo až vlastně doteď, protože korona byla celou dobu, takže jsme většinou měli ráno večer, ale jak se jsme jako pak zjistilo, že jako nebudou úplně se hrát zápasy a takhle, tak se to snížilo na jeden trénink denně. Protože zase trénovat dvakrát denně a nehrát zápasy, že hrát jenom přáteláky. Takže se to snížilo vlastně na ten jeden trénink denně. No. Počkej, asi nejsem jistý, když začala ta korona v březnu minulý rok, tak ta sezóna, to se normálně dohrálo, ne? Ta třetí. Ne, ne. Nebo to už se pak přerušilo? Nebo? Já jsem v tu chvíli byl ještě hrál v 19. soutěž dorost celostátní. Vlastně před koronou, pak byla korona. A pak, než jsme začali trénovat, vlastně jak jsem mi volal trenér, že se posouvám do Bčka. Jo, pak nějaký srpen září, to se pak hrálo, že jo, pak to zase srpen září, to přerušilo. Jsem hrálo, to jsem byl zraněný. To jsem měl většinou den škola, jel jsem taky na Xaverov, ale byl jsem tam třeba jenom na laseru nebo na nějaký cvičení, ale jako jinak jako nic jsem jako nedělal.
No a potom od toho, no od toho října to už se vůbec jako nehrálo, že jo, až pak. No, od toho října už se vůbec nehrál. No. My jsme pak byli v karanténě. No a pak jako naštěstí nechali, že jo, ty profesionály, že můžou trénovat. Což vlastně Slavie Bčko je, protože tam má všechny smlouvy. Takže jsme jako aspoň mohli trénovat, což bylo pro nás výhodnější, že jo. No a vlastně od té doby se tak drželo, že jsme trénovali občas nějaký přátelák s týmem, který mají taky profesionály, takže to byla většinou Dukla a takový jako spíš druholigový týmy. No a teď už je to vlastně skoro jako v normálu, ale ještě to není úplně, že liga se nerozjela, ale už se jako může aspoň hrát i jako s jinýma týmama, než třeba druhá liga, nebo Plzeň B, Dukla B, Liberec a takhle. Hele, a ještě jsem se tě chtěl zeptat na tu školu, na tu střední. Vlastně po té základce, no to už jsi byl ve Slavii, že jo, na základce. Ano. No, tak potom na té střední to, jakoby oni ti Slavii třeba doporučili nějakou tu školu, protože vím, že třeba Spartani i ty slavisti chodí jako hromadně třeba. Jako není to u všech třeba, ale většinou třeba, víš co, ty hráči chodí do stejné třídy a tak. No jasný, no, na střední máme Slavia, má střední vlastně Jarov, sportovní management. Takže tam Ale vlastně. tam jsem jakoby nešel. Takže ty jsi šel úplně jako na jinou střední. Jo. Jo, OK. No, já to jenom chtěl takhle vědět, víš, jako jestli třeba, já nevím, nějaký trenér ti třeba doporučí, že na tuhle střední školu třeba chodí slávisti, víš, a jakože. Jako s tím Jarovem tam prostě jsou i učitelé, kteří jsou vlastně i trenéři na Slávy. A jako mají tam s nimi jako s tím Jarovem dobrou spolupráci, no, ale já jsem se rozhodl jít jinam a jako nikdo nějak nepřemlouval mě, ať jako tam jdu, to byla každýho volba. Jako Jo. přihlášku jsem si tam podal, ale dostal jsem se na jinou školu, takže jsem šel tam. Jo. Hele, jakou ligu nejčastěji takhle sleduješ ve volném čase? Popravdě jako moc jako nesleduju fotbal, abych řekl pravdu. Nebo Jako jako na nesleduješ, že se na českou. něj nekoukáš, nebo jakoby, že se třeba na Live Sportu? No, jako buď jenom na Live Sportu, ale že bych jako si prostě přišel domů, zapnul si Premier League nebo La Ligu nebo takhle, prostě takový typ úplně nejsem. No, jako třeba na tom Live Sportu to sleduju, kdo hraje a takhle, ale že bych prostě koukal na nějaký jakoby přímo zápasy, tak to úplně ne, no. Protože toho fotbalu přece jenom je mám dost, takže taky chci na chvilku jako vypnout trošku. No, právě jsem chtěl říct, že většinou i ty fotbalisti, jakoby jim stačí jenom ta jejich práce vlastně na fotbal a pak třeba ani, že nehrajou FIFU, víš, nebo Jako to hraju takhle. FIFU, to jako Jo, jo, ale ne, já jo. jsem právě to slyšel u jednoho rozhovoru, to jsem Matěj Vidra to říkal, že toho fotbal má tak hodně, že mu to stačí, jakoby a nehraje FIFU, nebo že by se ještě koukal na nějaký další fotbal. No jasný, no. Takže to takhle. Ale jako, neříkám, že to u všech fotbalistů, jo, někdo to jede 24/7 FIFA, pak jako No práce, to víš jo. co, a ještě sleduje další zápasy, takže jako. No a jaký máš třeba sen, v jaký lize by si chtěl jednou takhle zahrát? Asi v Itálii. V sérii A. A ty seš přímo střední defenzivní záložník, nebo zahraješ i? Já můžu hrát i defenzivního záložníka, i ofenzivního záložníka. Takže univerzál prostě. No, na tom středu jakoby můžu to a i se můžu dostat na křídlo, ale tam nejsem jakože úplně 100% na tom křídle, Že na spíš ten křídle střed hry. teda. Jo. A ještě nějaký oblíbený tým takhle, třeba v té Itálii, když jsi říkal, že. Tak jako Juventus, jo. Pak AC Milan. A to je jako týmy na špici, jakože Ty top, nemám, no. prostě nevadí mi, že prostě když vyhraje Inter nebo AC, nebo jestli vyhraje titul Juventus, prostě mi to jedno, jako prostě sleduju, mám rád tyhle týmy, protože prostě tam jsou dobrý hráči, že jo. Takže já to ne, jakože
nemám přímo nějakýho, kterým bych jenom fandil v té italské lize. Jo. No hele, a Fortuna ligu sleduješ takhle? Jo, tak sleduju Slávy hlavně nejvíc. No a mohl bys si říct nějaký hráče, co se ti ve Fortuna lize líbí? Jako jedno, jaká pozice? A, tak než se zranil, tak se mi líbil hrozně Provy, Lukáš Provod. Vlastně Tomáš Voleš, protože ten za ten dva roky nebo za tu dobu, jak je ve Slávě, prostě tak se hrozně vypracoval. Niko Stanču tuhle sezonu měl fantastickou, i když ten rozjezd byl takový pomalejší, ale myslím, že jako Slávy hodně pomohl. Vlastně celá ta středovka i Petr Ševčík, Kudy, prostě. Takže celá Slávy, když to zkrátím. Já nechci jenom říkat hráče Slávy, ale prostě bylo, prostě jsou trošku jinde ty hráči, no. Okay, ale jako okay. Třeba z jiných týmů se mi líbil samozřejmě Hložan, že jo? Mám rád jakoby Lukáše Juliše, jeho jakoby styl a jak, jakoby, jeho chování, jak se prostě, že je takový pozitivní člověk, se mi na něm líbí, no. A jinak asi už nikdo tě nenapadá, jako, že jo? Asi ne. V tuhle, asi jako těch hráčů je určitě více, jako, ale v tuhle chvíli mě jako nenapadá. No. Ale ještě se vrátím k té Slavy. Měl jsi někdy možnost trénovat i s A týmem? Měli jsme možnosti, většinou když třeba byl repres raz, ale to teď už moc ne, jak je COVID, tak se moc nechtělo, že ho posouvat kluci, aby se to nějak nerozneslo, nebo prostě kdyby třeba, aby se prostě neriskovalo. Takže teď už tomu tak možný nebylo, ale dřív vlastně, když třeba bylo repres raz, tak oni vlastně ty, co nejeli, tak normálně trénovali, že jo. Takže jako někdo se tam posunul, občas na ten týden si zatrénovat. Ale jakože já jsem tu možnost bohužel neměl, protože jsem se vlastně zranil. Jo. Takže já jsem vlastně bohužel tu možnost neměl, no. OK, hele, tak přejdeme na aktuální téma, to je Euro 2020. Sleduješ to? Sleduju, nebo jako sleduju. Teď bohužel Česko jsem sledovat nemohl, protože jsem měl zrovna zkoušky ve škole. Ale sleduju ty zápasy, dneska chci koukat na Francie a Německo. No. Na to chci koukat. A jako sleduju to buď jako na Live Sportu, nebo už se jako koukám, no. Jako to Euro, to sleduju. No a no ty vado, to Česko, to je škoda, že jsi to neviděl, člověče, to bylo jeden z nejlepších zápasů zatím. Já jsem vlastně viděl jenom chvilky, já jsem vlastně to zapnul, když dal Páťa první gól. A pak vlastně jsem byl zkoušený, měl jsem na sebe hodinky a mi píply, říkám, co, jak jsem se podíval a 2-0 Patrik, říkám, tak super, no a pak jsem to pustil jako zpátečně, tyjo, tak jako takhle trefit gól na Euro, to jako klobouk dolů, no. Jo, to už asi jako nejlepší gól turné, jako už je rozhodnutý, si myslím, no. Jak říkal Tomáš Souček, no. No a máš nějakýho takovýho černýho koně turné, kromě Česka teda, jo, když to. Hele, no, no i to může být klidně to Slovensko, jako teoretické. Já jsem včera viděl to s tím Polskem, ty vole, to jako. To jsem taky viděl chvíli. Tam se mi líbil ten první gól, jak mu tam nasadil ty gáje. Jo, ten mák. I když ten gól byl trošku jako ze štěstím, že se to odrazilo od tyče do zčesněho a no, do, no, no, jako vlastně. Jako. Ale je to fotbal. Hele, jako chci, aby vyhrálo Euro Česko. Nebo komu fandíš, kromě Česka ještě? Ale takhle. Mám rád Francii. Tak to jsou taky velký favoriti, no. Já mám třeba osobně možná to Nizozemsko, jako. Já jsem na to chvíli koukal a ty taky by to. Myslím, jako, že tohle Euro bude jako jedno z nejvyrovnanějších, jako si myslím. No tak hlavně, aby jsme se my dostali z té skupiny, no. Tak vlastně. A potom nechytli nějaký. Teď je každý bod dobrý, no.
neříkám jako, že hrát prostě na remízy nebo tak, hrát se, bát se jako hrát, ale prostě každý bude teď dobrý, no. No tak ten druhý zápas s tím Chorvatskem, že jo, to hlavně bude jako rozhodující, no. No, Ta Anglie, to už jako, to už, to je dost těžký, ale no. Tak než může se stát překvapený jako v překvalifikaci, že jo. To No tak, nevíš, že jo. no Může jasně, se no. stát cokoliv, fotbal prostě je nevyspytatelný. Jak se často říká, fotbal nemá logiku. Tak jo, hele, tak typuješ Francii, jo? Nebo přál bys jí teda výhru, kromě nás teda. Jo, N'Golo. Tak jo, hele, tak přejdeme ale na Euro 2019, kde si vlastně měl možnost hrát s U17. Ano. A já si to tady jenom najdu. A vy jste vlastně hráli tu skupinovou fázi, jste měli Řecko, Irsko, Belgii. Ano. A hrál si ve všech těch zápasech. Myslím, Jo. že jo, ne? Jo. Jo, v tom Řecku jsem nastoupil na posledních 20 minut asi. Že jsem měl z prvního zápasu žlutou a Jo, tam tady na to vlastně, kdyby koukám, jsem no. dostal druhou, tak bych dostal stopku na čtvrtfinále. Takže jsem vlastně nastoupil jenom na 20 minut. Tak řekneme vlastně, že vy jste postoupili z té skupiny. První byla Belgie. Jo, tam bylo jenom o skore to bylo. Vy jste byli druhý jenom No, o tam skore. vlastně, kdyby jsme dali gól, tak jdem my. Jo, Z ty prvního na to místa. A koukám, šli no. bychom na Holandsko, ale takže... No a místo toho jste šli na Francii, no, která asi jako Tam už, bohužel, ale že jo. tak to je jedno, tam už se jako stejně nedá vybírat, že jo, tam už je prostě každý, je to prostě euro, že jo. Tam už prostě se nedalo vybírat, jestli půjdem první nebo druhý. Náš cíl byl prostě postoupit ze skupiny a to se povedlo. A vlastně Nebo může... jako nebyl No. to, jako byl to cíl, ale jako chtěli jsme dosáhnout co největšího, že jo, úspěchu. Ale tak to čtvrtfinále, to je určitě úspěch, ne? Jo, tak teď, když jako zpětně na to jako to, tak jako je to určitě úspěch to čtvrtfinále, že jo, pro nás, že my 17-letí kluci prostě na Jasně. mistrovství Evropy a postoupíš do čtvrtfinále, že jo, takže za prvé ti to dá jako nějaký zkušenosti a za druhý prostě... No vy jste s tou Belgií remizovali, teď koukám, že jo? To byl první zápas vlastně. No, první zápas s Belgií jsme remizovali a to No je vlastně první poločas, to byl hrozný kolotoč. To bylo zajímavý. Já to dostal tu červenou stváž na konci, ten N'Golo, Jo, koukám. no a vlastně pak jsme dali gól z rohu. Jsme měli vlastně nacvičený signál, že jeden roh z levý strany anebo z pravý jsem kopal já, z levý kopal Adam Ritter z hlavy, že to budem kroutit do brány. No a ten Adas to tref to kopnul tak výborně, že prostě ten gól si tam srazil sám. No. Takže vlastně tím jsme šli do vedení. Pak jsem vlastně dostal žlutou, která jakoby nebyla, protože... Ne, no, jakoby já to vysvětlím. Ono to bylo... On šel nějak balon na stopera, já na něj vyběh a on nějak si přised nohu a měli jakoby... Fakt si jako zlomil tu nohu. Cože, zlomil si nohu, Takže jo? No, prostě se 20 minut nehrálo. Jenže rozhodčí to viděl z takového úhlu, jak kdybych já do něj kopnul, jak kdyby se mu jí prohnul já. Jo, a chtěl žlutou. Já jsem si ho ani nedotžil, já jsem prostě to, jako oni ty Belgičani říkali, dostanu červenou, že se podívám na tu nohu, ať se podívá ten rozhodčí na tu nohu. A já jsem mu jako říkal, že já jsem se ho nedot. A vlastně asi 20 minut se nehrálo, protože se ošetřoval ten kluk. Bylo mi hrozně líto, že jo, protože jsem to viděl jako na... Byl jsem k tomu nejblíž, jo, a připadal jsem si v tu chvíli provinil, ale jako v hlavě jsem věděl, že prostě jsem to, že jsem se ho ani nedotkl. Při tom odkopu, když tam on odkopával. Počkej, nebyl to ten kluk, co si dal toho vlastňáka? To si nejsem jistý teďkon. Teď nevím. Teď si A to teď jméno vidíme nevybavím. Vidím jenom jako střídání, víš, po té tvý žlutý jako na straně Belgie, tak možná to bylo. No. Je to možný, že to byl ten, co si dal toho vlastňáka, no. Tak No ten a měl asi vlastně... smolnej den, bohužel. No a vlastně my jsme se i proti tomu odvolali. Ale jako oni to nestáhli, ale prostě všichni věděli, i trenéři, i já jsem věděli, kluci, my jsme to koukali na videu, a kde bylo vlastně prokazatelný prostě, že jsem se ho ani nedotkl. Což je vlastně taková žlutá neprávem, i když prostě se stalo to, co se stalo. No.
No a oni pak vlastně dostali sice červenou kartu, ale pak až už v závěru zápasu v nastavení bohužel vyrovnali, že? No, ono jak se dlouho nehrálo, že tak se hodně nastavilo. A pak vlastně já jsem tam A měl jo, 10 minut, to máš pravdu. No, já jsem tam měl obrovskou šanci jako dát na 2-0, ale dal jsem tyčku. No a pak nás hrozně, pak nás zamkli. A bylo to už takový jako, že i prostě ta Belgie v těch 10 prostě byla prostě jinde. No a no, jako třeba prvních, fakt do toho faulu jsme se jim, jako to jsme byli i lepší, jako my v tý druhým poločase, jak jsme dali ten gol, tak jsme je zaskočili, že jo, a oni jako nevěděli, co dělat, a my jsme si vytvořili třeba 2-3 jako šance, že jsme to, jako ten zápas mohli jako rozhodnout dřív. Jo, a pamatuješ si nějakýho hráče z té Belgie, nebo nemáš to teď u sebe, nekoukáš na to teď? Hele, teď na to nekoukám, ale podívám se ti. Jestli třeba někdo z té Belgie, víš, jako já tam vidím pár men, co takhle znám. Tak jméno. Určitě ten Doku, ne? Jo, Jeremy Doku. Ten asi jako, ten je rychle jako prase, ne? Ale i když je pravda, že jako proti nám, že by jako nějak hrál jako nějak extra, to se říct nedá, jako neuvěřitelně rychlej hráč. To jako to jako ne, že ne, ale jako, že by prostě nějak zářil. Pak znám ještě toho Kanu z toho Anderlechtu, ten střední defenzivní záložník, to jo. Šeska, no. Jako a oni tam měli hráče jako dobrý, ten Jeremy, jako ten byl jako fakt rychlej, ale jako ne, my jsme ho naštěstí jako nepouštěli do nějakých velkých jako šancí, no. Nebo tak většina jsou to asi hráči z Anderlechtu, že jo, pak z Henku, no. Ten Goleman, ten taky to znám, no. No tak jo, tak když vlastně se... Většina hráčů, co byla na tom Euro, tak vlastně hraje už v cizině, hraje už většinou první ligu, no. No a pak jste vlastně hráli s Irskem. To jsme hráli, no. To... Ale první poločas nic nevidím. tam se nic nedělo. Ne, první poločas tam to byl prostě zápas. První poločas byla taková oťukávaná. No a pak ten druhý poločas, ten prostě, na ten nerad vzpomínám prostě, že jsme dostali ten gol prostě takhle v závěru zase. Vlastně po druhý za sebou, že jo, jsme dostali gol před koncem zápasu a vlastně kdybychom ten zápas vyhráli, tak už máme jasný postup. Ale bohužel jako... No vlastně v 63. dal Vašek si gol, že jo? On tam nastoupil a nedal gol, jo? Jo, on nastoupil nějak při, my jsme měli aut a on ho tam... Pan Kotal dál a vlastně z toho autu jsme nějak sem dal průnikovku na Vojačkého, nebo nějak se to tam k němu odrazilo a balon pod sebe a vlastně Sejky, to byla prostě 30 sekund na hřišti a dávám gola. Jo, to ještě vlastně musíme zmínit, že vás trénoval pan trenér Kotal, že jo? Jo, trénoval nás vlastně od U16 až do toho Euran. Jo, počkej, takže on pak přešel jako do Bčka Sparty, potom... Jo, on pak šel do B týmu Sparty a potom šel do A týmu. Jo, taky zajímavý. No a pak jste vlastně dostali, to je vtipný, jste dostali gola a pak červenou a předtím jste to měli naopak, že jo. Vy jste, teda vy, oni, jako ten, víš, ten soupeř nejdřív v tom, proti v té Belgii dostali červenou a pak dali gola a teď Irsko dali gola a dostali červenou. No jasný. Tady koukám, no. No a pak jste ale konečně vyhráli nad Řeckem, že jo? Nebo tak tím jste si taky zajistili účast v tom čtvrtfinále. Jo, tak my jsme proti tomu Řecku chtěli jednoznačně vyhrát. A myslím si, že kluci, který hrál jako od začátku, tak prostě podali vynikající výkon. Vlastně měli jsme zase štěstí v tom, že zase v závěru poločasu Řecko nedalo gol z penalty na 1-0. Jo. Víš, tam šel až 71. koukám. Jo. Jo, to jste dali netka v 53. sek, v 65. No. pech, no, tak to už jste si pak pohlídali. Jo. No a pak vás čekalo ve čtvrtfinále Francie, no.
Tak to asi bylo jiný kafíčko, co? Jako... Tak jako bylo to jiný kafe, ale Když jak počkej, jsem šaty... říkal už na, jak jsem říkal už na začátku, pro nás to prostě byla zkušenost, když jsme dostali prostě šestku, tak pro nás prostě byla zkušenost jenom hrát proti těm hráčům, proti kterým jsme hráli, že jo. A už Šišek vlastně dal 4 góly. Jo, teď na to koukám, hraje. Jo, teď. Takže... Když na to tak koukám, tak extra jako je tolik neznám. Nedalo se neznám, nic jako... dělat, no. Bohužel se to nepovedlo, ale to se hod stává. Koukám, že tady ten Nianzo, tyjo, ten hraje teď za Bayern. Jo, jo. Jako nějaký větší jméno, kromě toho Nianzo, a asi ten, to nevím, jak se vyslovuje ten, jak dal ty 4 góly, ale... ale... Tak ta Francie má z čeho vybírat, víš co, jako to je... No. To je šílený, no. No tak asi určitě na to vzpomínáš rád, no, ne na to euro. Byla to taková jo, první zkušenost jako s takovýma většíma zápasama, ne? Nebo asi jste hráli třeba přáteláky takové za národák proti jo, nějakým větším týmům, ne? Ten, jako obecně ten, že hrajete za národák, tak prostě všechny ty zápasy jsou kvalitní, že jo? Hrajete proti prostě i proti té Albánii, Norsku, i jakože vlastně proti každému tomu té zemi, tak prostě je to zkušenost. No a ty jsi hrál to vlastně v té první kvalifikace první fáze. Čili ty Albánie, v Albánii. To jo, byl, v Albánii. Čili to byl první zápas, jo, ta první fáze. Jo, to byla ta první fáze, to jsme postoupili vlastně z prvního místa bez porážky a bez obdrženého gólu, myslím. Jsme měli skóre 9-0 nebo kolik. Jo, jo, 9, no. No a pak jsme vlastně letěli na druhou fázi do Holandska. A to už... No, to jsme vlastně měli Severní Irsko, Holandsko a Izrael. No teď koukám na to Holandsko, tak to jako Brian Broby koukám. Jo, tak asi všichni víme, kdo je Brian Broby, takže o tom se asi ani nemusíme bavit. No, ten teď šel do Lipska, ne? Myslím, z Ajaxu. Že jo. Tak tady koukám Madsen taky. Jo, ten začal zjí vlastně. Jo, tak jak říkáš, prostě všechny týmy jsou kvalitní, no. A kdo to vůbec vyhrál, to U17? Počkej. Nizozemsko. Nizozemsko to vyhrál. A vlastně paradoxně, kdyby jsme dali gol v té skupině proti tomu Řecku, tak no, ono se postupovalo vlastně ještě na mistrovství světa, že jo? A kdyby jsme postoupili z prvního místa, tak vlastně pak ještě hrajeme o 5. místo s Maďarskem, hráli bychom právě o postup na to mistrovství světa. No, takže scházel jeden gól teda. No. Když počkej, ale kdyby to bylo, nebo počkej, s Řeckem. Ne, počkej, ale to by bylo stejně, ne? To by bylo asi 5-2 a 5-2 byste to měl na skóre. Jako s tou Belgií, víš? No, tak tam by se rozhodovalo pak, myslím, jakože i žlutý karty a tady ty věci, že jo? A s tím na tom jsme my, myslím, že byli líp. Takže by jsme jako šli no, my. Tak to nevím, Ančo, to jsou pak jako takovýhle věci, jo? Protože vzájemný zápas je blbost, že jo? Takže, když byla remíza. Tam pak rozhodou i tyhle věci, no. Jo, takhle. No tak to je škoda, no. Chyběl jeden gol. No. Takže jsme si to pak mohli jako dát o 5. místo s Maďarskem, ale tak to se... A ještě kdyby si mohl jako říct tady ty reprezentace U17, U19 nebo ta U17, jakoby, jak se tam takhle dostane, to jsou nějaký ty výběry, ne? Že jezdí... Tak jakoby už od U15 vlastně máte kempy. No. A pak prostě ty trenéři si vybírají sami, že jo. To není prostě, jak prostě do repre, do A týmu, prostě to je
o tom třeba o výkonnosti, o tom, komu se daří, komu ne, že jo. Jo, víš, jenom jako mě zajímá, jakoby, od těch U15 říkáš teda, že to je. No, od U15. Že vyberou nějaký hráče a potom, já nevím, plácnu. Kolik na těch kempů třeba jezdí? To už jako pak jedou ty, že pak jsou třeba, třeba mezi nějakým náhradníkama. U15 byl kemp, který, že jo, byl, měl tři jakoby části, že byly jakoby tři kempy, takže dohromady třeba 60 hráčů, že jo. No a potom se vybere. No a pak se prostě postupně vybíralo, pak třeba tam někdo přišel, někdo nejel a takhle se to jako střídalo. Ale my pak vlastně od nějakých, před tou kvalifikací už jsme se jakoby, jsme měli dobrou partu a už se vytvořil jako ten tým, takže už se moc jako ani ty hráči neměnili a vlastně do toho Eura jsme vlastně jezdili skoro už pak ty samý hráči, no. Ale většina teda úplně, jako většina to je asi Slavě, Sparta, že jo? A pak jako samozřejmě taky jsem viděl třeba Olomouc nebo takhle, ale většina asi bude Sparta, Slavě, že jo? No, Slavě, Sparta asi jako ty, my jsme tam byli jako v největším počtu, pak tam byl z Plzně kluci, že jo, z Olomouce, no, ještě z Boleslavy, z Jihlavy, i z Pardubic vlastně na Euru s náma byl. Jo, to byl ten Kurka, ne? Myslím. Kurka a Šimek. Tak to je dobrý, že i Pardubice ještě víš co. Jo, tak oni měli ta akademie, že jo, a ta byla kvalitní, takže. No a pak tam byl, že jo, Tony a Stejsky vlastně z Salzburku. Jo, ještě Salzburg vlastně. Ale ten vlastně, Tonda vlastně, ten přišel o Europe, se zranil. Jo, Svoboda, myslíš, že jo. No tak jo, tak jestli bys ještě o tom Euru chtěl něco říct, nějaký takový, nevím, nějakou historku, jestli nemáš 100 Eura třeba, jako zajímavou. Tak krom tý žlutý. No. To asi úplně ne, no, jakože nějakou, jako pro nás to bylo prostě. A nebo třeba ještě takhle se zeptám, takhle když si pak s těma hráčema, no povídáte, to nevím, jedině nějak anglicky nebo to, tak třeba jste v kontaktu takhle, nebo ty osobně jsi si takhle v kontaktu s nějakým tím hráčem? Nejsem. To ještě asi nefunguje, to je pak asi v Ačku, že jo, nebo je někdy spoluhrajou v týmu, že jo. No, ale jedině, ale jinak jako ne. Jako maximálně se jako začneme sledovat třeba na Instagramu, ale kdybychom si prostě potom nějak psali. Jenom jsem si napsal s tím klukem vlastně, co si zlomil tu nohu, já jsem mu pak vlastně psal, že se v pořádku, jakože se mu omlouvám, a on jako mi pak sám napsal, že ví, že jsem se ho nedot, že jako v pohodě. No asi podle mě to byl no. Ten Haltek jet z těch Brook, a nevím jako. Je to možný, no, je to jenom, možný. Že pak střídal. To jméno nepamatuju, no. No, ale jako přímo jaký prostě pro nás byl celý to over, byl prostě pro nás zážitek prostě. No a potom teď koukám, to už jste měli, počkej, první, a pak jste potom Euro zase hrali nějakou tu první fázi. Vlastně těch fází je moc nevyznám teda. No vlastně pak máš, že jo, U18, to se Euro nehraje, ale pak zase U19 to máš zase kvalifikace. To máš první a druhou fázi zase. Jo, to jsou zase pak další kemp a tam z té U17 vyberou jako nějaký kluky, co se třeba přetáhnou do té, nebo vlastně to se přejde do té U19. No, tam se přejde, že z U17 do U18, ale to už prostě se vytvořil skoro úplně jiný tým, tam už. No, já jsem koukal, no. Takže, ale jako, vždy není jeden napsaný, že se s těma klukama, co jsme jako byli na tom Euru, nemůžeme se jít třeba v 21 znova, že jo, nebo tak. Vlastně některý kluci už na 20 jsou, nebo ve 20, takže. No to 21 je slušně to šlapaná, ne? No, takže. Nebo v repre za Ačko, že jo, taky jsi chtěl dodat. No, tak tam je jeden. Adam Hložek. Adam Hložek. Nebo počkej, Sadílek s tím, ne, ten je starší. Ne, ten je starší, to je. A pak snad už tam není nikdo mladší takhle, že jo.
Ne, jenom vlastně, když hráli s tím Skotskem, jak tu Ligu národů, jak měli ten COVID, tak tam vlastně byl Jáchym Šíp. Jo, Na ještě lavičce. snad Živčák nebo druhý, teď nevím. Myslím, že byl nějaký taky mladý. No, takže vlastně. Tak jo, hele, tak to ještě zakončíme. Jestli máš nějaký takhle zápas, na který rád vzpomínáš. Jako celkově, víš, nemyslím to euro. Či tak těch zápasů je víc, na který já vzpomínám, třeba se mi zrovna vybaví jeden na, nevím, jestli znáš ten turnaj, ale asi jo, All Stars Cup, co pořádá Slávě. No, jak jsme to říkal. Vlastně s Bohemkou, tam mají nějaký partnerství, tak tam vlastně jsme hráli s Barcelonou ve skupině a vyhráli jsme 1-0. Tam tak to je. Tak na ten zápas jako vzpomínám nejradši. Pak vlastně jsme potkali znova v semifinále, ale na ten zápas už nespomínám úplně rád, protože jsem vlastně nedal penaltu na zastavu 1-0 pro ně, jsem nedal penaltu. A vlastně díky kvůli tomu jsme nepostoupili, takže na ten zápas úplně nespomínám. A to bylo v jaký kategorii, byl v té 19? To bylo u 16 kategorie. Jo, takhle. To už je díl, ale jakože prostě ten turnaj obecně jako byl prostě kvalitní, že tam byly týmy prostě. Takže na ten rád vzpomínám. Asi na kvalifikaci druhou zápas proti Severnímu Irsku rád vzpomínám, protože tam jsem vlastně dával góla. Jo, to si říkal, počkej, Irsko. Jaká ta fáze to byla? Druhá fáze, druhá. Vlastně na jednom vlastně tam dával jo, proti dával Severnímu to, jo, Irsku. První, tak jsi to vlastně rozhodl. Jo, jo. Nebo dal z prvního a potom pek dal druhýho. Dá se to tak říct, ale ve fotbale je kolektivní, takže jo, jak tam jsem nerozhodl jenom já. Takže jako největší úspěch určitě asi bereš to euro, ne? A jako největší úspěch beru tu euro, no. A nebo ještě dostat se na to euro, no. A ještě ve Slavii vlastně jste jezdili na nějaký, jako na přípravu do Číny, že jo? Jo, byli jsme vlastně, když jsme byli právě v U17, jsem byl ve Slávi, tak jsme byli vlastně na dvoutýdenním soustředění v Číně. Teď nevím, v jakém městě přímo, ale to je jedno. To je asi jedno. No a tam jsme vlastně byli 2 týdny, no. A tam byly vlastně nějaký zajímavý týmy. Tři kategorie. Jo, tam byl turnaj, ale tak ten jsme vyhráli, ale tam jakože to byl takový jako spíš soustředění, než jako nějaký turnaj. No a pak jsme byli jako na dvou turnajích v Číně, nebo na třech, teď nevím, teď nejsem jistý. Jako taky nám to hodně dalo. A kdyby se komu porovnat takhle ty nebo tak těch čínských týmů tam bylo asi víc, ne? Takhle. Nebyl tam jenom jako jeden, s kterým jste hráli, ne? Ne, tak to ne. Jako kdyby na tom, ten poslední turnaj, co jsem byl v Číně, tak tam byla třeba Boca Juniors, která to pak i vyhrála. A jako tam nebyly jenom čínský týmy. A byl tam třeba jako nějaký tým, který tě překvapil, jak hrál třeba i ten čínský tým, víš, jste třeba jako, já nevím, tak o té Číně, třeba jste mysleli, že ty Číňani nejsou jako tak dobrý a překvapili vás, víš, nebo a jako oni jsou dobrý, jako každý, s každým týmem, který jsme hráli s tím čínským, tak prostě oni tam jsou šikovní kluci. Jako nad s tím Malonem, jako ne, že by to, ale prostě jsou tam šikovní, no. Ano. Jako myslíš, že jsou spíš technický, anebo no, prostě oni se, přijde mi, že jako se chtějí hodně, jakože chtějí se napodobit tomu evropskému fotbalu, no. Když tam je snad takový, jsem někde slyšel, tam mají snad pravidlo v té nejvyšší soutěži, v té čínské, že jak v 15. minutě, nebo tam musí hrát nějaký junior a pak se v 15. minutě nějak střídá snad. Myslím, nevím, jestli jsi o tom slyšel.
Jako slyšel jsem o to, ale vůbec nevím, jak to tam funguje v těch čínských lizích. Jo, mě jenom jako zajímalo, víš, jenom jestli jako... Jako byli jsme na zápase i na Šanghaj, hrál s někým, byl tam Hulk. Jo, on tak ten jeden z nejlepších, ne? V té No a nejvyšší soutěži snad. to si vlastně pamatuju ten na zápas. A třeba jako ty fanoušci tam jsou, jako byli zajímaví, že prostě jako že byly hodně slyšet, no. To byl takový zajímavý zápas, no. Jako Jako já od... jiný, trošku jiný prostě, no, než když koukáš třeba na Premier League nebo na jakoukoliv prostě ligu. No a právě o té Číně to jako moc takhle nevím, tak jsem se tě ještě chtěl zeptat, jak se to jmenuje ten pohár Z-Cup nebo takovýho? C-Cup? Nebo C-Cup, C-Cup se to jmenuje, jo. C-Cup. Takže tam máte vždycky jako přípravu ze Slaví, že vám to vlastně v rámci té spolupráce s tou Čínou takhle umožní. No, Nebo každou sezónu? Možná ne, nevím. to ne, jakože Nebo s tím Bčkem jste tam nebyli asi. Nebo to možná s tím tou Bčko, tak koronou to tam bylo byli asi. COVID, jo, takže Jo, to. jako ne přípravu, ale jak prostě je tam ta spolupráce Slavie s Čínou, Tak máte tu možnost prostě. tak je tam ta možnost, že jo, tam se tam letět jako zahrát. No tak jo, hele, tak jsme to probrali hodně. Já ti děkuju, že jsi přijal mé pozvání na rozhovor. Není za co. Já děkuju, že jsi mě A pozval. doufám, že se vám to líbilo. Jestli se vám to líbilo, tak můžete zanechat like, můžete přidat i komentář a můžete napsat, jaké hosta byste chtěli příště. A u dalšího rozhovoru čau. Mějte se.